Já by som bol rád červený. Ne, hnusná červená. Fuj. Čo máš proti červenej farbe? Je to v každej mape. To je úplne casual barva. Dej, keď je to začiatočná farba. No práve. Se mi líbí, jak v té nové verzi Warcraftu, tam jsou úplně nějaké šílené barvy, nějaká lilipedová, všelijaké různé názvy, které jsem nikdy neslyšel. Yeah. Třeba tři odstíny čau. Bílé, čtyři odstíny červené, to se to mohl dovolat vyznat. Takže, co budeme mít za game move? Jo, já mám troly zase, no. Já se stále nevím. Nechci troly zase. Dobre, já mám ľudí a nevím, čo mám dať. Proč mám tam troly? Já nechcem troly. Ale nějaká abilitka je u nich dobrá. Já si dám troll bonus. With the bad is your in town, man. Já si dám troll bonus. Teď... Teď všichni podlehnete mému troll bonusu. Teďka teda spaluje 1,5 many za sekundu. Ale za to, že to má 20% hento, spaluje to 1,5 many za sekundu budovám. Mám to spaluje monu budovy hlavně. To je tak epické. Ale co už? A každý 40 sekund se to mění, to jsem ještě neviděl. Na druhé straně jsem si teďka ochudil o nějaký dobrý bonus, tohle je pro všechny, takže to je vážně troll. Jo no, mají ti brány. A tohle je zase náhodně, že jo, ty máš hodně moc bonusů, jako by v jednu. Za 13 sekund se to změní, za 10. 9, 8, 7, 6, 5. Dělej, smím to už. Takže co ty to máme? Redu... Snižuje to armor o 30. Tak se dívám. Lol, i budovám, jo, tak teďka kdyby někdo dostával do budovy, tak je hnedka dole. Ty kokos, jaký armor to kdo dal? To je můj troll bonus. Každý 60 sekund se změní můj bonus. Buď je záporný nebo kladný a platí pro všechny. Aha. Že teď mám minus 30 armor pro budovy, za 25 sekund se to změní na něco jiného. Kdyby někdo dostával do budovy, tak je hned karová. Jo, nesmím dopustit tomu, aby... Jo, musím zabránit tomu, aby mi dávali do budovy. Já už nemám ty. Jo, to je damage pomoc. No. Co to je teďka? Damage of buildings reduced. Ne, to je... Tyhle, to je nevýhoda pro mě, mě pušujou. To je blbý. Já jsem si dal bonus a afektuje to nejvíc mě teď. A je to pěkná prdel s tím bonusem teda. To musím dávat častěji. Ne, často si to vydávají vůbec. Já tu jdem proti démonům. No pěkně. I démonům. Ve démony sú tu. Kde? Veď nahore. Isto sa už ich má. Ha? Čo ich tam nevidíte či čo? Ne, on ich zabíja. On má... Už som všetký chrénu. Hele, co to teďka dělá? Spa 10 damage za sekundu do budov. To si je zásadný. Hej, všimol som si, že nejak... Čože, vy jste hajzli, to co má být? A to je můj bonus. Každý 60 sekund se to změní. Tak toto je úplná blbolina, veď jak si já opravím potom tower? Nějak no, se opraví sami. To je epické. Ale nejhorší je, že to afektuje i mě. Bože. Zase na druhou stranu to afektuje úplně všechny. Takže nemá nikdo výhodu. Respektive... Teoreticky, mají výhodu ti, co mají lepší budovy třeba. Mají větší HPčka na budovách. Ty rasy.
Ako jo, zase... Stále to horí. Jo, ještě to bude hořet 5 sekund. Bože. To se změní za jednu sekundu. To je pryč a teďka to dává... Zvyšuje to damage jednatek o 100%. Teďka docela masí je nevím. O, pustí se střílí, what the fuck. Já mám pozat tak, jo. A to bude nevím. Dobře, to zase, ne, vy jste mě pohledal dobu, no, nejdu. Zase teďka to ani nemůžu brát seriózně tu hru, protože to je tak, tak retardované. No tak troll, no, to je tak hej. Troll, že to ani možná. A je vlastně aj těpe to dává. Jo, mě to taky dává všechno. A ty tvojí loa. Vidíš, čo robíš, kedy učtěváš a potom na nich se vykašleš. Posandil na teba, ty zbude. Jo. To bude... To posandil na neho. To jsou všichni sto... na to medu. A to medu nikdo není, já rozumím. Viete, že Bob Sandy má nejakého šéfa? Kto je Bob Sandy? Áno. To je kdo? Loa smrti. To je Loa smrti. To bolo? Trollsky Loa. Jaký Loa? Loa. No Zota? Vážne? Je, to je nejaký, to je nejaký Lord z Vovka, nebo co? Iná no, zda. Ale... No nevedem, že má no Zota. A čo tá Valkyria? To sú to co? To bola Zamala. Jajno Zod alebo Yogg-Saro. Hej, poviem viac takto. Yogg-Sam asi na etem, že on porazený. Dneska chvíli, že on porazený. Koho zajímá Vovko? Ale mňa zaujíma hento, ten je ich príbeh. Koho? Ja, že som na papa? Conora. Conora? No. To je nejaká postava, nebo co? Nie, toto je moja postava. Aha. Conor je? Conor samuraj. Conor. Conor je? Áno. Vieš o tom, že postanci môže za to, že je to? Sú len dneska je to? Áno, to viem. Jak to spomalené tie jednotky. To už som zistil, už keď Ento Vojin povedal tú vetu, že jeho duchovia. A potom, jak sa ukázal ten Battle for Azeroth. Ale sa potrebuje vysoký príbeh od Bossandim. Jak? Bossandim príbeh to bol povedal, že on Vol'jinovi ukázal hento. Víziu, že proste... Že keby on zbedol Lordu, tak by bol Vol'jin spraviť také slnko o 100. Nie, ono by bolo tak, keby on vyhlásil aliancie vojnu, tak jak by to vypadalo? Počúvam, on je ukázal víziu, že keby... Keby akoby Vol'jin išiel ako viacej ako Lordu, tak by mohol urobiť takú silnú hordu ako len to, ako keď bolo to vlastne kráľovstvo. Hej. To mohlo byť hlavne preto, lebo čím raz troll zomre, alebo proste iných stroj zomre, tak tým raz duši sa dostane pod neho vedením, nie? Jo no, presne tak, a pak tam přijde ten týpek s týma rotočákama a všechno to zabije. A to by byla taká... Nezapomeňte na toho týpka s týma kulometama, říkají mu Rambo, ten tam taky dojde. ...spôsobila Silvana. To by potom spôsobila Silvana, neskôršie. Až to úplne trochu všetko, že... Regenerace. Ale vodin to odmietol. Životu. Ale vodin to odmietol. To je obvizu. Ten troll je hrozná zdačka, teďka. Ale aj tak ho vybala, aj tak postanty vybala, len tu Silvana, to máme. Absolutne úplne, ale... Ale čo, vodin hento... Vyznával Loa smrti, to je ako... Ono sa to... Ja bych mi... Ty vole, to je... Ono sa to je, to je asi tohle problém, pretože sa si nestala hento. Máš lepší, víš ty? Poltipo. Máš ty šarodějnice. Já si myslím, já nemám žádný bonus, že jo? Já jsem nevýhodu, já nemám žádný bonus oproti vám. Já jsem ani neroznám ty speciální. Já nemám žádný bonus. Jak to, že ne? Máš, ne? Je, jaký, na čo by som ty máš ty sousmeny, ne? Já, nie, já jsem si dal veterán. No však, ty sousmeny, ne? Já no, no. No já nemám vůbec nic, já mám ten droll a ten mi nepomáhá vůbec. Na druhé straně musí se tady ukázat bonus, který zvýší regeneraci budovám, takže ten doufám, že se stane. Ale
That one for me, Manaka. Ježíš, spalujeme to manu. Hej, to je ten to je ten fakeový tento starý bug, nie? Do. Goon? Yogg-Saron. Nie, Goon. Je fake. Ježíš, teď to snížilo mu ven s pistoletkám, vlastně to je výhoda pro mě. On mi povedal, že prostě tento, že to je od, že nepovedal, že to je odka, a někdo trojí hovoria, trolovia, jako hovoria, že je to akoby jen to luha. Hej, alebo... No, môže ako byť duchom, veď oni... Ono bolo vysvetlené tak, že trolle uctívajú tých, ktorí sú mocnejší než oni. Takto to bolo hovorené. Presne, aj to. Ktorý ti už to posílal? Fight the blood of the highborn. To je Keltas od Blatelfu. To je na mňa. To určitě na někam, Narcos poslal někam, Blatelfa. Kela, Keltase. Žídu se. To zase nič do damage. Ale je to vážně na mňa? Ne, už to se konec na to zase pushovat, takže pojď to. Takže zapušoval můj telefon a má to pušu z úplně to jeden. A kdo začal s tím pušovaný? Ty jsi s tím začal prvý. Já? Ano, ty jsi má prvý s pušou. Jo no. Aha, tak minus 29 image, opět 10, mám já taky pošu Darko se teďka. Teďka mají všechny letky snížený damage. Teďka jak klidně můžou bouchat do budov a je to jedno. Ježíš Maria, jak přijetří listový jednotky, se to hrozně silné. Já mám ty healerov, tak preto. Já mám healerov taky, ale listový jednotky mi drtí. No oni, my uctíváme světlo. Je, teď to spaluje 10 many jednotkám. Moje jednotky si teďka jsou nejsi aktuje, tak to nedávají, what the fuck. Nemáš nagov, takže nie, neustívaš. Já ustívám velké homiku, to je nejlepší bůh, jako jsem kdy potkal. No dobrý. On je hrozně šedrý a dává mi dary. Vlastně Mika, ty si já, ty jste trovo. A vyžaduje jenom lehké oběti, no, jednou za měsíc vyžaduje asi 5 panen. Neposkvrněných, musíte přivést v oltáři, ale jinak je to pohodě. Alebo služíš Quill Jade nový. No. No dojdi. Opa, pa, pa. Picho. To chci dělat sám. Lol, já jsem opravdu pošel Darkuse. Lol, easy. A tak mám tak goldy aspoň. Já taky mám goldy s tebe, zborně. Můžeš se bránit proti Hristovi lépe. Že se bude dát zde předat proti ľuďom. Tak, co pak máme teďka za bonus? 10 many za sekundu jednotkám spaluje. Můj bíž doktorové nemají manu vůbec teďka. Jestli si nám za bonus, minus 20 damage. Minus 20 damage jednotkám. No tak to ja neviem, či to dám do frasa. Asi ne. Darko! A ja už si mám veľkého Miku, ten je najlepší. Veľký Mika. To je môj bůh. On sa mi jednou zjevil. To je jasné, vo Warcrafte sa všetko zjaví. Plus 30 armor do budov, tak to jo. Vlastne všem jednotkám, ale do budov. To je nejdůležitější. Aha, dobře jo. Tak to bude na zlo ničeně no, ještě. Bude. To bude na zlo. No pěkně. Kladem se vytáhli, co ty jsme. I'm not waste my magic on just anything.
Tak Darko, magia proti magii. Čo na to hovoríš? Teraz to má silnejšiu magiu, tuším, že pokiaľ si to bude, vie. Bola by silnejší. Podám voľačka. Vidíš, už na trojku to máš. Aj. A hvězdu jde nějaký hero. Heroin. Já se poserem, keď mi zničíš tu hentu budovu. Teraz. Ano, poserem se. Ty jo, ještě na Darko se desmidu. A poserem se na tu budovu mudá. Na Darko desmidu ještě, pořád normálně. Zjistě tu budovu. Vyrtáte, zjistě tu. A ten Kantas už je zabitý, alebo ako? Jo, dobre. Jo, konečne mám pokoj. Ten hodí na sedu, kam nalezli hodne. O chvíľku táto je čo hlbšie ako Kantas. Vám, že mi nalezli tie hrdiny. Neviem, koho tam máš? Máš tam Iadrin, potom tam máš toho... debila a potom tam máš toho ultimátku, toho Fénixa, ale to ešte nemáš, takže keby si dal ultimátku, to by bolo horšie. To je pravda. Ten môj Volčín toho potrebuje nalevliť, ten je hrozne slabý, ale chcú pro toho... Čo je, že tých hrdia nemôžem ovládať, to by bolo tak super. Ne, to by bolo blbý. To by bolo super. To by zničil barák. Hnedka. Nie, ale ako... on ti ako... Barak si ti až taký útok nedáva, lebo tam je ten anti-hero. Áno, presne, tam som hýbal, camp v base-ke. S čím? S čím, že base-ke nebylo base-ce? Kero? Pokud by si se mnoval... No a hen ta karma... To by si spawnul 4 hrdiny a campil bys base-ce. Vlastně nikdo neprobil moc. Kdo poslal? Kdo poslal? Já. Když ten hlista na tom jdu furt. Straně, to albo... Jak se stane něco? Když dostanete toho hlista to bylo Blood Elf. To bylo to Blood Elf, pesta asi to. Sakra, no tak. On, cože on tam pošle dvoch? Ty sa zbládnil, či čo? Pusti ma to. Nevypusti ma to. On sa posral. Chodí sa sa mohne. Ale sa požakuje to ne. To je to pozor. Jaký je tom hlista za bude jenom má větší než já někdo? Uvidíte, že to je úzak antrojda. Increase damage of units. To je něco, co by to stíl. Jo, máš větší IPNIS, to bych nechtěl radši vidět. Nechce to být ten štít. Jaký štít? No jen to se by to, to jen ten. Jaký štít, já hlavně neznám štít. No tak ty idiote, choď na opačku. Jo, jsem četl věž. Jo, jsem četl věž. Jo. Dobrý. Ten idiot! Prečo si tam išiel? Co? To si zase na to bylo, že som si sedal sa kaslány, no tak to je. Ten Admiral išiel zlým smerom, to je hajzo. Tak dobre, dám toto. A oni si ti jen vejsku, aha, okej. No a to ti hrovo zničili, no, vejsku. Taky tam posiel sa NTO, Keltasa, čo by sa tu povedal? Som tu len. Tedy ja už som tu mal Keltasa. Nemôže, že ho už máš načítaného. Som mal načítaného, neboj sa, ale budem ho mať za chvíľku. Stavka máme za bonusečka. Zase spavuje manu Jirovka. Aj hrdinovi. Ne, môj hrdina zrací manu. Mám 3000 goldov, jestli ti niekto? Zatiaľ sa tam držím len tak, tak. Čaká, neviem si predstaviť, keby si kistil, keby si poslal na jeho ani takýto hero, už je sa speciálneho hra. Mladojte, to je silom.
To je za samotný kopec. To už by som ti zničil aj baraksku. Keby som aj ja takéto našiel posun. Mám písť na extrém pořádne hrdina na hlistově. Nejaký hrdina od... Hrdina od hlistu. Ten atakuje je teďka zvýšený. Ja už mám problém už... No... Ja už mám viac problémů s hentým. S tým Blood Elfom. Nemôžem pozakujú to sa. Nemôžem pozakujú to sa. Kam išiel ten hrdina od toho? Od démonov. To je tak na hovno. Prečo? Ešte tam kúpie Keltas, neboj sa, už ti pije Keltas. Ja to môžem zrádať, ty si mu zničil Baraxku. Lol, jak to udiela Darkos? Jedna... Dobre, už som mŕtvý. Co? To už sa nedá. Jak to Darkos udiela? To už sa nedá. Jak to udiela Darkos? Si nemohol prohrát, ne, když ste mal tolik jednotek. Keby mi tam aspoň ten admirál nešiel na tú stranu, tak by som to ešte dal. Opasaj zvoj, Keltas. Ne, ja hlisto neporazím sám. Ja som sa zničil, jo? OK. A Keltas je hlavne. Dobre, ja už som skončil. Jak ste to udelali, že ste tak prohrali, ty vole? Na co ten stíž to milovala? To čo? Bože, jsou to odlány! Na to se nedá pozerať. Ah, jsi tam to jsou ty kondilus, to svandy, no pěkně. Ah, hello, já versus ty kondilus, no pěkně. Ale jo, ještě ten Darkos mi může pomoct s tím hrdinou. To mi jde. Nebo až evil. Oni jsou dva heroja, teraz jsi to ty... Tak zničí dva heroja. No, dobré, už jde. Infernal time. Rozmáte tvoje zkoušku, než jste? Já bych nazval, kdyby skoro zničí tu bejsku, ale... To je jedno, to je na demoni, ale... Když máte ten paladin z taští, to si dáš prdel. Zabijte toho paladina už. Kde je to Keltas? Hora. Kde je Keltas ten středer? Jo, teď zabijte hlistovou hrdinu. A, no tak je zase rip. Cože? Hlisto to přežil. Jo, to je zabiju. Zabiju ho. Zabiju hlistovou hrdinu. Dobrý, je levný pro mě. To se by schvádme tady ještě. Levly a prachy pro mě. Tam přijdu ještě já, jo. Ten můj voltin se tam furt XP. Jako když jsi ještě tu vojsku? Slyš to, že jsem mladil vojsku. To jsi dobrý. To zpáka ta zóna. Už tenhle ten magor. Tak to má ani atak speed. Má pěkně atak speed. Kde jsi na to vzal prachy? To jsem se fakt zničit z toho. Z toho mít hodně peněz. Kdy to asi dohráte, povedzte mi. Že? Má se asi, a teď spí ten kazák. Mám mu nevýhodu a nemám bonus, jo. Já nechápu, jak to Connor mohl nedat. Když na tebe měli jenom na dvojku. Respektuje Darko si na trojku, ale ten byl slabý. To jsem mal na trojku. No na Connora. Ano. Že jsi měl... Že toho si na tebe měl na trojku, no to je jedno. Jako? Nic, dobrý. Dohrali
to jako... Ne. Ještě musím podařit listu. Byla se asi o teď dymit, že to je ten kadlek. Ne, to je proto, že, mám, že nemám bonus, jo, to určitě vím. Bonus, tak to bych si skončil, že když nemám bonus, jo. Kdyby bonus, aby si prezal ještě skvěl. To z toho zbíjel rád. To má a ta skvěl nebyl rychlý. Ne, co to vyvolá, ty vole. Dneska dole. A co ti děje na skupinu? Dobrý, to je v pohodě. Praš. Já bych chtěl regen na budovy, prosím, už konečně. Zabijte toho Kazaka. Karazakarak. Je zajímavý jméno. Co on má? To na to bere prachy. No jo, má 200 větší GPM. Prostě jak to zničil všechno, no. Jestli na Mika ty si pohrál. Možná, no, asi jo. Ne, asi jo, jisto. Zbyl ty Ticondius, na se stále. Zabijte toho Kazaka, hodně. Odkud nám dojde hento, Ticondius minul. Pokud se napíš dal sáma, bez toho úta. Tohle to ani nehovím, tohle se nastakovali. To, já tomu naskovanou hroznou armádu, ale to vlastně nevím. Kde je můj troll? Jenom na 5C ho mám, dobro. Už ho zapte! Že ty mi tyho spleše, to je hrozně. Jak si to tak vydrží? Má 28 armů? To bude asi, má 30 armů, to bude asi tým. Cože? Má 30 armů, to bude asi tým. Tolik jo. Tak to asi jo, no. Ani nesu, že si tě jde zdola. No, ze zdola, jo. Skoro jen. Horda démonů. Ty? Já sám chcou už. Chcou to už zaklamit. Už to zaklamit. Když má dát, znište ty jednotky. No to. Ne, tak to nedám už. No, to už nedáš. To ty demon nemá šancu, že ano, to je legia. No hlavně jste prohráli proti němu a ono, strašně jste ho nachvídili. No, ono se on to on, on měl hrozně moc peněz oproti mě. Já ti povím proti tomu krvavému elfovi, se to nedalo. Jak to, to bylo úplně easy. Když měl na tebe jenom na dvojku. Tak si to zkus! Když jsem to, když jsem ho zničil. Když jsem ho zničil. No a co, že tři hrdiny? Ty jsi ma nezničil, jsem já zničil ten. No ale zničil stejně barák. No. Že co, že tři hrdiny? Já zase zničil ten bladel.
A mě šli aj 5 hrdinů naraz ze všech stran a dal jsem to bez jediné straty Morax. Nevím, či ještě žijem, určitě už nie. No už nežiješ. Dobre, to jsem aj věděl. Lebo jsem to nechal na počítačovi a tak kedy aj počítač by urobiť zázraky, ale čo? A takhle je to v buildings, jo, to je. Ten kazak už je to zás. Kde na to bere prachy hlavně? Je, a ty je. U toho si právě už úplně. Kde se dostali kazak na návštěvu. Já chci remake, já chci odvetu. Ne, to dá tě remake? Jo. Ne. Odvetu. Ne. Jo. Ne. Už nepůjdu troll bonus, už půjdu něco normálního. A proč nechceš ty? Už nepůjdu troll bonus, už půjdu něco normálního. A nedáme si radšej všetci old pick? Ne, to k ničemu, já stejně nevím, co si mám říct. To je jedno. To ani já nevím. No právě, mi to je úplně jedna starost. Že víš, že si vyzkoušel aspoň nějakou zase. A já jsem hrál všechny už. Já jsem ještě za všetky rasy nehrál. Áno, kam umre. Já jsem to hrál už tolikrát. A za kterou si ještě nehrál třeba. Tohle to chci. Ty oni to, tady jsou zase. Ještě bylo tyhle. Raise up, Crusader. This our justice. Let's go. Yeah, holy. Bobby, I'm gonna ask about me. Tak už jsem prohrál. Jak to přestali pokusovat do barac? Jo, no, to dva klapky. To je to načátku, jsem byl zepris. To bylo už to zničtené, co on tak dlouho má? Dostaňte o země. Třicet damage je konto building. Asi má naší god. Lol, ten máš je docela silnej. Ten má naší god je docela silnej. To je to, co je to. No, to je to, co je to. Co je to?